Josef Lada, Mikeš. O kocourkovi, který mluvil. Milé děti, budu vám něco vypravovat, ale mám obavu, že tomu nebudete věřit. A přece je to pravda pravdoucí, že v hrusicích uševců měli jednou kocourka. Jmenoval se Mikeš. Já vás, milé děti, dobře slyším, jak se smějete. Je, to je toho, my máme doma také kocourka. A my máme také kocourka a k tomu ještě kočičku. No dobrá, dětičky, ale ten kocourek mluvil. Věřte mi to, nebo ne, ale Pepík ševců mu dobře rozuměl, když na něj volával. Pepítu, tamhle se na mne něco toutá o To byl ještě docela maličký kocourek, proto tak špatně mluvil. Já se už dobře na to nepamatuju, jak se naučil mluvit, snad tím, že si Pepík s ním pořád povídal. Nebo to byl nějaký zvláštní kocourek? Ale co je na tom celkem tak divného? Slyšeli jste již mluvit špačka nebo papouška? Proč by nemohl mluvit kocour? A lidské řeči zvíře také dobře rozumí. Řekněte některému pejskovi, na? A hned tomu rozumí a dívá se vám po ruce, co vnímáte pro něj dobrého. Ačkoliv kocour Mikeš uměl dobře mluvit, nikdy toho nezneužil, aby někoho pomlouval nebo po někom pokřikoval. Byl vždy zdvořilý, zadarovaný kousek jídla řádně poděkoval a každého slušně pozdravil. Představte si, děti, kolem ševcovy zahrádky jde dědeček frantáků, kouří si spokojeně z dýmčičky a tu najednou slyší, že na něho volá někdo slabým hláskem. Dobrý večer, dědečku, Dědeček sebou trhne, rozlíží se kolem, ale nikoho nevidí. A tu slyší znovu od někod ze stromu. Povídám dobrý večer, dědečku. Dědeček se podívá lépe a už se plácne vesele po koženkách. I prach dudy, to se podívejme. Takovej kocour a pozdraví spíš než některý kluk. <laughs> ale to se podívejme. Kocour a pozdraví jako pan starosta. Pepík s Mikešem spolu spávali na peci. Když Pepík večer lezl na kamna, Mikiš od někud přilétl jako čert. Udělal hop a už byl na peci dříve nežli on. Potom se k němu přitulil pod peřinu a vrčel mu spokojeně do ucha jako kolovrat. Nežli usnuli, povídal mu Pepík pohádky moc rád je poslouchal, ale když začal nějakou o strašidlech, tak říkával, takové mi Pepíku nepovídej, já bych se potom bálít v noci do na myši. Jednou Pepík slyšel starého dědečka Švihlového vypravovat pohádku o kocouru v botách. Ta se mu tak líbila, že potom dlouho prosil tatínka, on byl obuvníkem, aby ušel Mikešovi také takové boty. A ten z nich měl děti radost. Bylo to v zimě a Mikeš přišel někdy z lovu celý promrzlý. Zvlášť pacičky ho zábli. Proto uvítal boty s velikým jásotem. Ale dlouho to trvalo, nežli se v nich naučil chodit. Často se převalil do sněhu, protože ho Pepík učil chodit po dvou zadních nohách, ale on se tomu jenom smál. Ani přední pacičky ho nezábly, neboť mu Pepík pořídil také rukavice. Takové klukovské s jedním palcem. To se potom vesele spolu brouzdali podvorku sněhem, stavěli sněhuláka a sáňkovali. A měli byste vidět to překvapení ostatních dětí, když Pepík Mikeše přivedl na klouzačku. Měli sice někteří hoši doma ochočené veverky, špačky, zajíčky a ješky, ale to nebylo celkem nic zvláštního. A tu najednou přijde na jedličkovu louž kluk a za ním se hrne podvoučerný kocourek. Na předních pracičkách má teplé rukavice a dupe po ledě v botách jako starý. Hned se ze všech stran sjížděli kluci na jedné brusly. Na dvou neuměl žádný. A kamarádili se s Mikešem. Pepík Mikešovi říkal, jak se který ho chmenuje a prosil hochy, aby mu neubližovali, že je ještě malý kocourek. A teď si, milé děti, představte ten úžas všech dětí, když se Tonda Tondů zeptal po klukovském způsobu Mikeše. Čí si kocourku? A on hned kurážně odpověděl. Já jsem Mikeš Ševců. Některé děti se hned s halasem rozběhly z klouzačky ke svým sněhem zachumlaným baráčkům a už na dvoře křičeli. Maminko, tatinku, Pepík ševcuje na jedličkově louži s černým kocourkem a ten breptá jako nějaký kluk nebo holka. A hned zase přiběhli zpátky na klouzačku. Frantík Bubeníků se ptal Pepíka, zdali Mikeše snad nedostali od komediantů, ale ten mu hrdě odpověděl, že Mikeše sám naučil mluvit chtěl kluk Bláhová, aby mu Pepík Mikeše vyměnil za foukací harmoniku. A přitom se tvářil tak chtivě, že se Mikeš pevně chytil Pepíka za šos. Ale ten by ho nedal nikomu ani za opravdový flašinet. Pepík ukázal Mikešovi, jak se jezdí po klouzačce a za chvíli se milý kocourek proháněl po klouzačce jako každý kluk nebo holka. Když se mu však ocásek připletl pod nohy, udělal kotrmelec a vymetl svým hustým kožíškem celou klouzačku. Děti, to vám bylo vždycky smíchu. A když Mikeš viděl, jak to děti baví a jak se malá boženka chalupová smíchy až za bříško popadá, schválně upadl každou chvíli. Dělal vždy, jako by se byl důkladně potloukl, držel si záda a skuhral. Jej, to jsem si dal večer mě bude muset přijít stará tetka Bouďačka napravit a namazat. Celý se kroutil jako klika od flašinetu a tak přešel celou jedličkovou louži. Ale na konci se pojednou rychle narovnal, sundal z předních paciček rukavice, honem se zul z bot, rukavice nadspal do bot, boty přehodil přes rameno a hop, hop, už byl na to polu, který u louže rostl. Byl však již nejvyšší čas. Jako čert se přihnal vávru karfík a jen tak tak, že nechňapl Mikeše za ocásek. Karfík byl zlostí celý bez sebe, že se mu to nezdařilo. Štěkal na Mikeše něco psí řečí, Mikeš mu něco odpovídal zase kočičí řečí, ale po jednou se Mikeš rozlobil a křikl na Karfíka po lidsku. Jedeš domů? Toho se vám, milé děti, Karfík ulekl. Přestal štěkat, zježil na hřbetě chlupy, ohon skrčil mezi nohy a utíkal domů tak rychle, až mu sníh za prackami vyletoval. Když zmizel, slezl Mikeš ze stromu, obul se, natáhl rukavice a hrdě se vracel na klouzačku. Děti přivítali Mikeše s jásotem jako hrdinu. Vašík strnadu si ho posadil na krk, na koníčka a běhal s ním sem tam po louži. Mikešovi se černá hlavička jen jen klepala. Děti by se byli s Mikešem bavili na klouzačce snad do půlnoci, ale byl již čas jít k večeři, babička už na Pepíka volala. A sotva se na šli hned s Mikešem na kutě. Byli z klouzačky notně promrzlí a unavení, takže za malou chviličku byli v limbu. Mikeš spal jako zabitý, ale pojednou vzkřikl ze spaní. Jedeš domů! To se mu jistě zdálo, jak ho karfík vávru zase zahnal na topol. Dobrou noc!